Okay, I'll take it. Ten máme pro spasití, bo vidím, bo ty naše. Ty hned upadneš, vej, ty vole. Ok, nejde tam na výzu. Takže tam bude volno. Říteli. Ale Johnny, mě se tam vyjdou prsty, ty vole, ale... Bomba. Bomba je to dobrá. Ten bude asi mě, jo? To vám, ty, ho se mě nebo nechci.